Katolický Viktor, poručík v záloze. Zúčastnil se čeho zahraničního odboje, pověřen správou majetku bývalé firmy Heidmann Schwarzbach. Kdo vás sem pustil? Nerozumíte česky? Podívejte se na to morchu, jak se dívá. Já ji odsaď vykopnu. Ničeho se neboj, Adelheid. Jste s ním spokojen? Těšil jsem se domů. Když jsem se vrátil, lidi se mi tady stali za tu dobu úplně cizí.